akce. No, pojď, pojď, dej si čapku. To je nečum na mě, ale. Dobá. Kde bude stát? Bude kvát, nevím, jestli to přitáhne za to. Ale ne, vlák, ty bude ty kefec. No ty to zakrej. Zakrej to? Ne, no to jenom takhle máme předtím. Díky za zřídnutí tuto věc. Skvělý ten chill. Díky za... Skvělý chill, ty vole. Co? Skvělý no, chill. Takhle zůstaň. Ne, ty si děláš. Nech si ho nasazenej. A jenom víc za vás. Jo. No, a zůstaň. Tak. Tak se máš říct teda. Ahoj lidi, díky za zřídnutí tohoto videa. Pokud se vám líbilo, dejte dislike, pokud ne... Obrázeně, vole. Nebouchej to slyšet. Kdy já o toho přejezdu, ne ty debile. Jej. Čum na nás, ty vole, čum na nás! Hudba! Nechudbej ještě. Proč ten děbel stojí jako socha? Šupram, chrabe, je to normální, ze sluníčka. Podpora morální. Nejedna věta napadá. Ty jsi, a na Slovensku do Katerova! Minimálně 35 stupňů. Lidi, mě regulérně hrabe. Lidi. No jo, to je hopper tohle, no. Hopper jak svině. Točíme, dělej, jedem. To piče. Ty si taky jdi zločit.